Všechna již zmiňovaná zaměření jsou otevřena i děvčatům, ale navštěvují je převážně chlapci. Ovšem zaměření logistika a administrativa dopravy je vyhledáváno především děvčaty. Dnes a denně vidíte na silnicích množství kamionů převážejících zboží z logistických center k zákazníkovi. Navyšuje se i počet logistických center a ta potřebují odborníky. Možná takové pracoviště čeká i na vás, pokud se u nás naučíte administrativním dovednostem spojených s dopravou, skladováním a odbavováním zboží v rámci Evropské unie, ale i mimo její hranice. Součástí vzdělání je i řidičský průkaz skupiny B.